No tak pro nás velice těžké utkání. Hráli jsme pro mě jakoby s mužstvem, který fakt patří do možná čtyřech nejlepších mužstev teďka v současnosti v lize. I když nemá to bodové ohodnocení, ale oni ví o sobě, už jsou spolu dlouho, hrají velice kvalitně. Hrozně nám pomohlo, že jsme šli rychle do vedení. Potom ta červená karta, to bylo pro nás asi takový trošku problém, protože jsme samozřejmě vedli a začali jsme se trochu bát o výsledek, dali jsme druhý gól, ale no, jako musím říct, jsem spokojený, bylo tam nasazení, bylo tam bojovnost, všechno, možná až na některé věci, co si asi řekneme s klukama, nám skřípala ta kombinace, hodně hloupých ztrát jsme měli, ale jsem rád za to vítězství, ještě čeká nás samozřejmě ještě hodně práce. No, tak my jsme chtěli samozřejmě ten zápas vyhrát, tak jsme chtěli hrát, tlačit se hodně dopředu, hrát ofenzivě. Měli jsme pocit, nebo říkali jsme si, že když budeme hrát fyzicky náročně, tak možná dojde Slovácku, dojdou síly, protože mají velice nabitý program, ale to se nepotvrdilo, ale samozřejmě vyprodukovali jsme si ty situace, které jsme měli, ty jsme proměnili, když to vezmu na zpětně v těch zápasech předchozích, taky měli šance, ale góly nedali, takže to nám hrozně pomohlo. Každopádně Kaloč odehrál výborné utkání, protože držel ten prostor té šestky, což možná v těch předchozích zápasech nebylo, když hráli na dvě, že jsem někdy i toulal v těch krajích, ale tentokrát odehrál podle mě výborný zápas. Já osobně si myslím, že to dělá hodně hlava, jako protože vedete 2-0, jak je zvykem u nás v Čechách říkat, že ta caplárová past zafunguje, tak to tam velice hrozilo a my jsme se o ten výsledek báli. My jsme hráli o jednoho míň a my jsme samozřejmě drželi balon vzadu, ale nedostávali jsme se do těch kombinací nahoru. Možná jsme byli i hodně vysoko, já se na to musím samozřejmě podívat, ale byli jsme hodně vysoko, tak jsme neměli takovou tu mezihru a zapříčinilo to hloupé ztráty. Hloupé ztráty míče, potom tam myslím, že dvě standardky, nějaký roh. No a dali kontaktní gól na 2-1 a to s tou hlavou zakýve, tam už se zbojíte tím tuplem o ten výsledek, takže zachránila jsem pojišťovací gól na 3-1 a tam si myslím, že tam už jsem cítil, že už to dopadne. Tak moc jsme toho neudělali, změnili jsme momentálně postavení standardních situací obraných, že jsme hráli zónově dneska, to je jediné, co jsme trošku trénovali, ale moc toho nebylo. Spíš jsem sadil na, i v té sestavě dneska hodně na zkušenost a na to nasazení. Na to jsme dbali, snažili jsme se ty hráče vyhecovat, aby na to hřiště šli tam odevzdat maximum a některým samozřejmě doscházely síly, ale lavku máme docela širokou, tak jsme to chtěli potom oživit. Teď jsme to právě řešili, jak jsme šli tady nahoru, tak říkám, po 2 letech nemůžu ani mluvit. 2 roky jsem nekřičel na nikoho. Děcka už mám velký, na ty křičet nemusím, takže jo, bylo to náročný. A i tričko mám durch. Jo, jsou to emoce, ale tak jako užil jsem si to. Jo, myslím, že Karel to zvládl velice dobře. My víme, že je velice silný v kombinaci v té rozehrávce, měl tam taky pár takových míčů, kdy tady myslím, že ten jeden, když se dlouho váhal, pak mu to zblokoval ten hráč při té rozehrávce, ale tak to k tomu patří, myslím, že to zvládl bravurně. Co se týká Lišáka, ten měl trošku svalový problém, který ale není nikterak vážný, takže věříme, že v brzké době se k nám připojí. Tady byla vždycky výborná atmosféra, je jasné, že fanoušci Baníku chtěli dneska vidět vítězství, to se jim splnilo a věřme, že to bude tak i pokračovat, takže atmosféra nádherná.